Děláme 19. řadu. 3 řetízková oka, krátký sloupek do prostřední mezery, 3 řetízková oka, 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků v předcházející řadě, dvě řetízková oka, 1 dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 5 dlouhých sloupků do mezery, takže jdeme počítat 1, 2, 3, 4, 5, další sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízková oka a pevným okem se přichytíme k dlouhému sloupku v první řadě, teda na začátku řady. Tak. A můžeme začít 20. řadu. 3 dlouhé sloupky do prvních 3 sloupků. Takže 3 řetízková oka, která suplují první dlouhý sloupek. Do dalšího dlouhého sloupku další dlouhý sloupek a do posledního dlouhého sloupku další dlouhý sloupek. 1 řetízkové oko a 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků v předcházející řadě. Dvě řetízková oka, 1 dlouhý sloupek do prvního dlouhého sloupku. A teď tento vějířek z dlouhých sloupků děláme tak, že do každého dlouhého sloupku v předcházející řadě uděláme dlouhý sloupek a mezi těmito dlouhými sloupky uděláme 2 řetízková oka. Takže 2 řetízková oka, dlouhý sloupek, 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 2 řetízková oka a dlouhý sloupek. A jsme na konci vějířku. Teď opět 2 řetízková oka a 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků. 1, druhý, třetí. 1 řetízkové oko a 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků. 1, druhý, třetí. 2 řetízková oka, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku a teď opět vždycky 2 řetízková oka a dlouhý sloupek. 2 řetízková oka, dlouhý sloupek, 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 2 řetízková oka a poslední dlouhý sloupek. A máme celý vějířek. 2 řetízková oka a 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků v předcházející řadě. Jedno řetízkové oko a 3 dlouhé sloupky v
předcházející řadě. Tak a takto se nám rýsuje vzor. Takže dáme si ještě jednou oblouček, 2 řetízková oka, dlouhý sloupek do prvního dlouhého sloupku a 2 řetízková oka, další dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, další dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, další dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, další dlouhý sloupek a opět řetízková oka, dlouhý sloupek, řetízková oka a poslední dlouhý sloupek. 2 řetízková oka a 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků v předcházející řadě. Jedno řetízkové oko, 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků v předcházející řadě. Dvě řetízková oka a opět pokračujeme ve vějířku. A takto pokračujeme celou řadu. Uvidíme se na konci řady. Takže doděláváme 20. řadu. Takže 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků. Jedno řetízkové oko, 3 dlouhé sloupky do 3 dlouhých sloupků, 2 řetízková oka a teď dlouhé sloupky do vějířku. Takže dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, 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 zase dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a poslední dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a pevným okem spojíme s dlouhým sloupkem na začátku řady. Mám zatržený nehet, nevadí. Tak a poslední řada. Uděláme 3 řetízková oka, která suplujou dlouhý sloupek. Do dalšího očka dlouhý sloupek, ale nedokončený. Pak vynecháme 2 dlouhé sloupky a do předposledního nedokončený a do posledního nedokončený a všechny zháčkujeme dohromady. 5 řetízkových ok, a teď 2krát nahozený, zháčkovaný 3 dlouhé sloupky do každé mezery. Takže 2krát nahodíme. Druhý a třetí a zháčkujeme. 5 řetízkových ok a do dalšího opět 2krát nahodíme a 3 2krát nahazované dlouhé sloupky zháčkujeme dohromady. Zháčkujeme a 5 řetízkových ok a opět
3 dvakrát nahazované dlouhé sloupky, společně zháčkované do mezery a 5 řetízkových ok. A zase dvakrát nahodíme a jeden, druhý, třetí a zháčkujeme a 5 řetízkových ok. A opět jednou, po druhé, po třetí a zháčkujeme a 5 řetízkových ok. A do poslední jednou, dvakrát, třikrát a zháčkujeme. Takže dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dvakrát nahazované 3 dlouhé sloupky, společně zháčkované a mezi nimi je vždy 5 řetízkových ok. Tak, teď uděláme zase 5 řetízkových ok. A do prvního dlouhého sloupku dlouhý sloupek nedokončený, do druhého dlouhého sloupku dlouhý sloupek nedokončený a pak do předposledního a do posledního, ano. Předposlední a poslední a společně všechny zháčkujeme. A 5 řetízkových ok. A teď opět 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6krát 3 dvakrát nahazované dlouhé sloupky, společně zháčkované a mezi nimi 5 řetízkových ok. Takže 1, 2, 3 a zháčkujeme a 5 řetízkových ok. Dvakrát nahodíme a jeden dvakrát nahazovaný, druhý, třetí a společně zháčkujeme a 5 řetízkových ok. A zase jeden dvakrát nahazovaný, druhý, třetí, zháčkujeme a 5 řetízkových ok. Tady už se setmělo, takže já mám rozsvícené světlo, ale myslím si, že snad vidíte dobře. Takže 1, 2, 3 a společně zháčkujeme a 5 řetízkových ok. A zase dvakrát nahazované dlouhé sloupky, jeden, druhý, třetí a společně zháčkujeme a 5 řetízkových ok. A poslední 1, 2, 3 společně zháčkujeme a 5 řetízkových ok. Tak a ještě si ukážeme tady zháčkované dlouhé sloupky, takže první dlouhý sloupek a druhý společně s předposledním a posledním
a společně zháčkujeme. A zase 5 řetízkových ok. Tak, vzoreček vypadá takto. A takto pokračujeme až na konec řady, kdy se vám ještě ozvu. Tak a dokončujeme poslední řadu. Takže dlouhé sloupky, 4 spletené. Takže do prvního, do druhého, do předposledního a do posledního a zháčkujeme 5 řetízkových ok a opět dvakrát nahazované dlouhé sloupky, vždy do dírky 3 a zháčkujeme dohromady. Třetí, zháčkujeme a 5 řetízkových ok a zase 3 dvakrát nahazované dlouhé sloupky, zháčkované dohromady a 5 řetízkových ok a opět 3 dvakrát nahazované dlouhé sloupky, zháčkované dohromady a 5 řetízkových ok a do další dírky to samé. A 5 řetízkových ok a do další dírky to samé. A 5 řetízkových ok a do poslední zase 3 dvakrát nahazované dlouhé sloupky, společně zháčkované dohromady a 5 řetízkových ok. A teď vpíchneme sem do tohoto očka. Uděláme pevné oko, odstříhneme a máme hotovo. A zítra budeme pokračovat, protože teď už je večer, tak při denním světle si vložíme krásnou dečku do kovového kruhu. Takže zítra se vám zase ozvu. Jsem tu zpět, moji milí. Dečku máme hotovou. Veškeré uzlíky na zadní straně jsem zapošila. Jediný, který jsem nechala, tak můžete nechat tady vprostřed. Tam se později našije korálek do prostřed lapače a niťka vzadu se zalepí, takže nebude vidět. Jinak všechny uzlíčky jsou zapošité. Dečka je připravená na vypnutí do kruhu. Takže máme kruh o rozměru 40 cm. Je to tak akorát na dečku. Doufám, že vám to vyšlo. Mám tu připravené nítě různých délek. Jsou to pomocné nitě, kterými si přichytím tu dečku.
tak, aby se mi dobře potom přichycovala bavlnou. Máme bílý kruh, takže jsem zvolila bílou bavlnu. A to vám vše ukážu, jak se dělá. Takže za pomocí háčku si vezmu provázek a přichytím dečku uprostřed obloučku ke kruhu. Udělám uzlík. Tak odpočítám si jednotlivé vějířky, abych další přichytila přesně v polovině. Takže jdu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a na druhé straně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, taky 11. Takže držím správně. Opět si vložím niť a přivážu ke kruhu. A už vidím, že budu mít lapač krásně vypnutý. Už se mi to rýsuje. Takže nahoře, dole. A teď hezky z obou stran zase si odpočítám obloučky a přichytím si na obou stranách. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Já si otočím práci, aby se mi to lépe dělalo. Tak máme přichyceno a ještě na druhé straně. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Výborně. Tak, zkontrolujeme si, aby byla dečka co možná nejrovnější v kruhu. Myslím si, že je to dobré. A ještě si pro jistotu chytím i obloučky neboli vějířky na těch 4 místech. Takže vemu si zase niťku. Přichytím ke kruhu a dávám pozor, aby ta dečka byla v tom kruhu pravidelně. Pokud je kruh neomotaný, jako tento, tak v průběhu práce můžeme s dečkou trošku manipulovat a posouvat. Ale jakmile si zvolíte barvu dečky třeba v tmavých odstínech a kruh budete omotávat tmavou bavlnou a přichycovat na něm potom dečku, tak pokud je kruh omotaný, tak při přichycování bavlnou potom už nejde s tou dečkou pohnout. Takže tam je potřeba opravdu pracovat pečlivě, tak, aby těmito šňůrkami byla dečka pěkně pravidelná v kruhu. Tak, myslím, že to mám všude. Podívejte. Vždycky mezi každou přichycenou nití jsou 2 obloučky. Takže si myslím, že takhle to bude vyhovovat. No a teď si odmotám bavlnu, se kterou budu přichycovat tu dečku k tomu kruhu. Takže mám bílou bavlnu. Délku provázku, který si odstříhnu, většinou dělám tak, že omotám přibližně 2,5krát velikost kruhu. Ať se jedná o jakýkoliv velký lapač, tak vždycky 2,5krát omotám velikost. Takže provázek v tomto případě bude docela dlouhý, jelikož máme průměr kruhu 40 cm. Ale my to zvládneme.
Občas se stává, že se vám šňůrka zamotá, ale musíme být trpěliví. Tak, připravím si slaboučký háček, pomocí kterého budu sundávat šňůrky z kruhu. Takže sundám si šňůrku. A za pomocí háčku protáhnu začátek omotávací bavlny a nechám délku tak přibližně, aby tam byl prostor na zavěšení, protože tahle šňůrka vlastně bude potom fungovat i jako závěsná šňůra. Udělám 2 uzly, nebo 3 klidně udělejte. Já udělala 2. Tak. A dečko budeme vždycky přichycovat za tyto 3 vějířky. Ano, takže vždycky 3, první, druhý, třetí, uprostřed každého vějířku. Takže tady jsme uprostřed, takže ještě protáhneme jednou. A celou délku bavlny vytáhneme. Tak, myslím, že v pořádku. A teď půjdeme 2krát kolem kruhu. Takže jednou. A po druhé. Mně se to takhle špatně dělá, já mám špatně danou tu kameru, abyste to dobře viděli. Takže 2krát kolem kruhu a teď chytíme, já si to posunu. Takže jsem tady, já si vždycky práci dávám takhle na kraj stolu, abych mohla se háčkem dostat pod práci do obloučku. Takže vložím háček a vytáhnu niť. Pokud se vám to bude zamotávat, tak budete úplně stejně úspěšný jako já. A práci si utáhneme tak, aby bylo co nejméně prostoru. Tak držíme pevně niť a protahujeme další dírkou v obloučku. Výborně. A poslední dírkou v obloučku. Takže takto. A teď zase 2krát, jenom pouze kolem kruhu. Bez toho, aby jsme chytali dečku. Tak. A teď opět chytíme dečku. Myslíme na to, že budeme přichytávat všechny 3 obloučky. Tak chytíme ten správný. A přidržujeme si tu bavlnu, aby se nám postupně zase nerozvazovaly. Aby byla ta dečka ke kruhu přichycená pěkně pevně. A takhle pokračujeme kolem celého kruhu. A když je kruh hotový, tak vám ho přinesu ukázat. Takže jsem tu. Kruh je celý omotaný. No a máte hotovo. A příště se uvidíme a naučím vás, jak zavěsit peří tak, abyste měli lapač krásný, jako u mě na obrázku. Takže přeji vám krásné dny, hodně štěstí, hodně zdraví a brzy na viděnou. Pa, pa.